Ahoj, vítejte u videa, ve kterém si představíme nebo se podíváme na Arnolda. Ovšem ne v žádné akční scéně, ale v podobě narzového, opravitelného atomizéru Arnold Klon. Arnold je opravdu chuťovka úctyhodných rozměrů. Kartonová krabice a v ní servisní balíček, ve kterém máme připravené 2 ruličky meše a kousek odporového drátu plus knot a samotný Arnold Klon. Tak. No, tak si ho zvážíme. Komplet 178 gramů. Rozměry. Průměr 26,72 mm. Délka k dripu 78, skoro 2, 78,2 mm. Drip tip je klasický 510, jenom o trochu delší a jeho délka od hlavy je téměř skoro rovných 50 mm. Takže to jsou základní míry. Jak jsem řekl, drip tip, klasika 510, tudíž nahraditelný. Použitý závit 510. No a v první řadě teda začneme čepicí, která nám nabízí možnost regulace přísunu vzduchu ke spirálám, ke spirále či ke spirálám. Zde tímto otvorem, pokud sundám tento vnější kroužek, tak tento kroužek lze sejmout a zde jsou miniaturní dírečky, které nám zajistí jak podélné, tak i jak horizontální, tak i vertikální zásobování vzduchem k žhavícímu systému. Je tady nějakých 6 dírek, tak a do vodorovna. No a pak je zde ještě jedna 3 mm díra, nebo 2,5, která slouží též jako otvor pro přisávání vzduchu a lze jej škrtit tímto posunem tohoto kroužku. No a samozřejmě i zde lze nastavit posouváním intenzitu přísunu vzduchu. Tak, sundáme si čepici.
podotýkám, všechno je poctivý nerez a si ukážeme pyrexové sklo. Takže toto je vrchní čepice, zde je vidět detail otvoru velkého. Zde jsou, to asi nebude vidět těch hafodírek, co tam je 6 pro regulaci. No, pak je zde vlastní žhavící systém. Zde je gumový okroužek a zde druhý kroužek šroubovací, který nám slouží k aretaci vrchní čepice v té správné poloze, kterou potřebujeme naproti spirálce. Takže to máme toto. No a vlastní žhavící systém, jak jsem říkal, lze uspůsobit pro 2 spirály, takže je zde jeden pól kostřící, mínusový, jak si kdo vybere, některé gripy, když dáme baterii obráceně, mají polaritu obráceně, tudíž nezdůrazňuji až ten plus minus, zkrátka kostra, jeden pól a pól středového kontaktu, centr pinu, který je společný, a druhý pól ukostření, pochopitelně spirálek. Tak, to máme žhavící systém, který je zde od výrobce namotán na knotu, 2x protažený knot, zde jsou 2 díry, 2 otvory skrz dolů do nádobky a v případě, že použijeme 2 spirálky, zasuneme samozřejmě to, co tam chceme pustit dolů, do druhého otvoru. Do těchto otvorů lze i zafixovat mesh pro lepší přisávání likvidu, třeba při použití vaty. No a tímto stylem tento celek sundáme. Zde vidíme, takto jsou zde protaženy knoty. No a pokud budu chtít zde ještě přidat mesh, tak si vyšroubuji tyto šroubky. Zasunu mesh do polohy, ve které chci, aby mi zůstala, a jemně mohu tímto šroubkem zafixovat. Teď mi nejde ven. Musím povolit. Tak, takže takto. No tak. No, necháme to vejít. Každý ten otvor má takovýto aretační šroubek. I tyto otvory, kudy prochází samotný knot, tyto šroubky mají. Dá se s nimi i vlastně regulovat přísun likvidu ke spirálám. V případě, že to chceme přiškrtit, pak to tím šroubkem přiškrtíme jednoduše. Takže to je žhavící systém, který lze opravdu použít rozmanitě. Samozřejmě zde je žlábek, do kterého lze prostrčit smotek meše, navrch natemovat, nacpat vatu, spirálku, vatu dát i tady tudy okolo, jako těch možností je opravdu hodně. No a dá se to samozřejmě kouřit na vatě. Pochopitelně lze mesh prostrčit i úplně skrz a
skouřit, namotat spirálku či spirály a jet na ostro či s opletem, jak je komu libo. Spodek zde je nerezový kryt, pyrexový tubus, no a zde jsou, můžeme se podívat, dvě malé matičky a pak nám takto vyjede středový kontakt ven. Tak, můžu nasadit zpět. No vlastně, když to tak vezmu, tak tímto se dá i vycentrovat, respektive nastavovat výška středového kontaktu. Musíme mít teda takto atomizer rozebraný. Pokud si zde malinko povolím, vysunu ven a potom tyto dvě matičky zatáhnu do sebe, tak sice v tento daný moment to budu mít volné, takto, ale až se toto zašroubuje vlastně do sebe, tak zde ta vůle zmizí. Takže to je možnost regulace výšky středového kontaktu v závitu 510. Tak, zpětná montáž. Pyrexová nádobka, pěkné silikonové těsnění, takže to jde opravdu volně. V případě, že někdo nemá zájem o tuto nerezovou krytku, válec, tubus, lze zkompletovat i tímto stylem, no ale vzhledem k váze, tak si myslím, že to je do prvního klepnutí pouze. Takže toto vlastně v podstatě slouží i jako ochrana před rozbitím. No a tímto, když máme takto otevřeno, tak je možné i provést naplnění do vlastní nádobky rovnou takto z vrchu, či je potom možné použít tyto otvory pro plnění přímo z vrchu, buď jehlou nebo trubičkou, respektive lahvičkou s ostrým nebo úzkým kapátkem. Můžeme naplnit rovnou tímto zvrchem. No, já bych to mohl i rovnou zkusit, nebo ještě bych mohl vyzkoušet, jestli nám to tady vůbec žhaví. Nic nevidím, že by mi žhavilo. A už se nám to žhaví, vypadá to, že mám již slabou krabičku. To bude hlavní problém. Takže nebudeme dál řešit. Lehce zatáhneme. Nasadíme ještě tento pojistný kroužek pro vrchní regulační čepici. Tak, můžeme zkusit
jak se nám to tady bude plnit. No, vzhledem k tomu, že se o tom nejde hodně, tak to nebudu plnit plné. Navlhčíme si zde žhavící systém. Tak. Kousíček. Třeme, co mi vyteklo vedle. Nasadíme okroužek. Tak, zapamatujeme si, v kterém místě máme spirálku. Tak, skoro mi to vyšlo, takže já se kousek vrátím. Tak to si to doladím. Vzduch doladíme až při potahu, takže tak to necháme volnější. Tak. A máme připravíno. A budeme si dát čouda. Odpor žhavícího systému, který nám dodal výrobce, je 1,8 ohmu, což je velice slušný. No a nezbývá, než to zkusit nakrmit. No a co z toho vyjde? I s tím, co tam je, tak to uhlí opravdu obstojně. Je to teda dobrá zbraň. Opravdu dobrá zbraň. Regulaci vzduchu jsem opravdu využil a chvilku mi to trvalo, než jsem si to vyladil tak nějak k obrazu svýmu. Chce to malinko trpělivosti, ale jde to naprosto v pohodě. Tak to je Arnold. Arnold veliký. Veliký kus narezového materiálu a dá se říct použití různé, jak si kdo vybere, jak se komu hodí. Já se loučím a někdy u dalšího videa se budu zase opět těšit. Na shledanou.